Hej, vodníku, jak to, že jedeš na špatné straně? Jo, vodník, je to pravá strana, tady v Amanzorku jíme levou stranou, ale tady jezdíme pravou, to je ta pravá. Já nejsem vodník, ale jsem poslední vlk v Čechách, tak si to zapamatujte, pane řidič. Ježišmarie. Tamhle jsou. Rychle za nima. Zajícové, kde pak to? Budlice. Za mnou. Je to skvělý trávník můj. Budu ho pečovat 120 let. Pánové, to vaše chování mi hlavně šokuje. Ty teda tam neutečou. Vážený pane, kdy jste tak laskav a rychle upustil můj trávníčí. U Jupitera vy urážíte vojáka a představitele Ruska. A v ní je moci menší než to vaše, ale moje jsou větší než ta velba.